Osobnost Karla Havlíčka Borovského patří nejen k nejvýznamnějším postavám českého národního obrození, ale i k nejvýraznějším talentům českých dějin a kultury 19. století. Narodil se 31. října 1821 v Borové u Přibyslavy. Zemřel předčasně ve svých 35 letech života na tuberkulózu v Praze 29. července 1856. Za svou politickou opoziční činnost proti absolutismu rakouské vlády, činnost nerozlučně spjatou s politickou satirou a novinářstvím, byl Havlíček rakouskou vládou pronásledován, soudně stíhán a nakonec v prosinci 1851 deportován z německého dnes Havlíčkova brodu do tyrolského Brixenu, dnes severoitalský Brezanon. Tam prožil takřka tři a půl léta nuceného pobytu ve vyhnanství. Havlíčkova korespondence z Brixenu do Čech je nejen zajímavým dokladem jeho intelektuálního myšlení, ale také zajímavým filatelistickým materiálem. Ze svého nuceného pobytu v Brixenu napsal Havlíček do Čech celkem 65 dopisů. Z nich 48 je adresováno jeho bratru Františkovi do německého brodu. První z těchto dopisů Františkovi je datován 31. 12. 1851 poslední 23.3.1855. Kromě popisu odloučeného způsobu života od května 1852 do srpna 54 s ním žila v Brixenu manželka Julie a dcera Zdenka. Řešení rodinných a obchodních záležitostí, popisu alpské přírody a zvyklostí v okolí Brixenu jsou tyto Havlíčkovi dopisy pozoruhodným dokumentem jeho ekonomického myšlení a literárních úmyslů. Ze 48 uvedených dopisů adresovaných bratru Františkovi je 27 z nich uchováno v originále ve sbírkách Okresního muzea v Havlíčkově Brodě jako dar Vojtěšky Leichterové, dcery Františka Havlíčka z roku 1946. 13 originálů těchto dopisů a jedna fotokopie jsou ve Fondu památníků národního písemnictví v Praze. Jeden dopis v originále je majetkem Krajského muzea v Českých Budějovicích a šest dopisů je v originále dnes nezvěstných. Z 27 havlíčkových dopisů bratru Františkovi, uložených dnes v okresním muzeu Holíčko v Brodě, je 13 z nich doloženo také původní originální obálkou dopisu. Jde skutečně o dosud málo známou filatelistickou celinářskou raritu. Je to nejen doklad působnosti významné osobnosti českého kulturního a politického života, ale zároveň i pozoruhodný dokument z historie přepravy poštovních zásilek z rakouských tyrol do Čech počátkem druhé poloviny minulého století. Originální obálky dopisů jsou opatřeny na averzu adresou Františka Havlíčka v německém brodě. Modrou devítikrejcarovou známkou. Rakouské císařství Estreich Kaiserreich Katalog Zimstein No. 5. Se znakem rakouského císařství z roku 1850. Jde vlastně o známku z vůbec první rakouské známkové emise a rakouské císařství Estereich, Kaiserreich Zumstein Nummer 1 zum 5. Nezoubkované. Hodnoty 1, 2, 3, 6 a 9 krejcarů. Známky jsou na dopisech znehodnoceny řádkovým razítkem Brixen s příslušným uvedením data odeslání dopisu. Také revers obálek je neobyčejně filatelisticky cený. Obsahuje pečeť neboli otisk pečetního prstenu Karla Havlíčka Borovského, v pečetním vosku červené barvy. A kulatá razítka poštovních úřadů měst, přes která směřoval dopis do německého brodu, jak bylo tehdy zvykem. Jsou to nejčastěji razítka Innsbrucku, Lince, Vídně, Kolína a německého brodu s uvedením data přepravy, ale také razítka maďarského Egeru a Prahy. Přeprava poštovních zásilek z Brixenu do německého brodu, tedy až na výjimky, sledovala obvykle tehdejší nejrychlejší komunikace. Z Brixenu přes průsmyk Brenner do Innsbrucku. Odtud přes Salzburg a Linec do Vídně. A pak oklikou přes Kolín do německého brodu. O přepravě pošty z německého brodu a z Prahy do Brixenu se Havlíček zmiňuje přímo v některých dopisech Františkovi. Tak například v dopise z 9. října 1853 poznamenal. Včera večer jsem dostal vídeňskou poštou a ta je nyní tu zrychlá. Neb dostávám teď z brodu psaní dřív než z Prahy protože chodí pražská přes Linz a brodská přes Vídeň. Tvoje poslední má poštovní známky 4.10. Brod, 6.10. Laibach, 8.10. Brixen. Tvoje psaní I tato trasa přepravy poštovních zásilek nebyla ovšem pravidlem, protože v dopise z 19. března 1854 Havlíček bratrovi píše Tvoje sem psaní tenkrát přišlo podivnou cestou. Přes Bodenbach, Leipzig, Hof, Nürnberg, Augsburg, Reute na hranicích Tyrolských. A 5. února 1855 uvádí ironicky jinou trasu pošty. Teď ráno jsem teprve dostal tvoje psaní od 27. které jsi 28. na poštu dal. To jsou chlapi na poštách. Pomysli si, to psaní má známky. Deutschbrot 28, Bregenz na švýcarské hranici. 2., Bocen 4., Brixen 5., a z toho, když se na mapu podíváš, že šlo přes Kolín, Prahu, Drážďany, Lipsko, Hof, Nürnberg, Augsburg, Lindau, Bregenz, Landek, Meran, Bocen až sem. To je rota. Budoucně napiš vždy napsaní. Přes Lajbach. Totiž buď to přes Kolín u Lajbach nebo přes Bryn u Lajbach. Jak ho na poštu dáš. Ostatně doufám, že už bez toho naše dopisování tu za dlouho trvati nebude. Na obhajobu tehdejších pošťáků zbývá jen dodat, že doručení dopisů Brixen německý brod trvalo oběma směry 4 až 7 dnů, což je ve srovnání s dneškem po posouzení komunikačních možností vlastně velmi dobrý počinek. Havlíček nepsal z Brixenu jen bratru Františkovi. Šest dopisů adresoval také Františku Palackému. Mezi 23. prosincem 1851 a 3. srpnem 1853 a další svým ostatním známým v Čechách. Havlíčkovo vyhnanství skončilo v dubnu 1855, ale jeho návrat do Čech byl poznamenán psychickým vyčerpáním a pokračující zhoubnou nemocí. Navíc ho očekávala zpráva o smrti manželky a veřejné poměry do nich se vrátil, byly v Čechách horší než ty, které předtím jako vyhnanec opustil. Po krátkém pobytu v německém Brodě odjel Havlíček do Prahy a po neúspěšném léčení lázních Štenberg zemřel 29. července 1856. Jeho pohřeb na Olšanském hřbitově se stal velkou protibachovskou a národní demonstrací. Později vytvořená gloriola národního mučedníka jen těžko ale odpovídala povaze člověka, kterému nebylo nic tak cizího jako fráze sentiment. A přetvářka.